přistane osobní dva číslo 12, 210, 5S6, společnosti Arriva ve směru Veselí na Moravu, pravidelný odjezd ve 20 hodin 7 minut. Pozor, hlásí změnu na schodiště. Spěšný vlak číslo 1291 Vinky společnosti Arriva ze směru Staré město Uherského hradiště, který dále pokračuje ve směru Bojkovice město, přijede prvnímu nástupišti. Vážení cestující, na druhé nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 12210 Vinky S6 společnosti Arriva ve směru Veselí nad Moravou, pravidelný odjezd ve 20 hodin 7 minut. Vážení cestující, k prvnímu nástupišti přijede spěšný vlak číslo 1291 Vinky S5 společnosti Arriva ze stanice Staré město Uherského hradiště, pravidelný příjezd ve 20 hodin 5 minut, který dále pokračuje ve směru Bojkovice město, pravidelný odjezd ve 20 hodin 9 minut. Na druhé nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 12210 Vinky S6 společnosti Arriva ve směru Veselí nad Moravou, pravidelný odjezd ve 20 hodin 7 minut. Vážení cestující, k prvnímu nástupišti přijíždí spěšný vlak číslo 1291 Vinky S5 společnosti Arriva ze stanice Staré město Uherského hradiště do stanice Bojkovice město. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Stanice Uherské hradiště. K prvnímu nástupišti přijel spěšný vlak číslo 12.91 Vinky S5 společnosti Arriva ze směru Staré město Uherského hradiště, pravidelný příjezd ve 20 hodin 5 minut, který dále pokračuje ve směru Bojkovice město, pravidelný odjezd ve 20 hodin 9 minut. Přestupujte na druhé nástupiště do osobního vlaku číslo 12210 Vinky S6 společnosti Arriva směr Veselí nad Moravou. Žádáme cestující, aby rychle přestoupili na druhé nástupiště do osobního vlaku číslo 12210 Vinky S6 společnosti Arriva směr Veselí nad Moravou. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 12210 Vinky S6 společnosti Arriva ve směru Veselí nad Moravou odjede ze druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na první nástupiště nastupujte do spěšného vlaku číslo 12-91 Vinky S5 společnosti Arriva ve směru Bojkovice město, pravidelný odjezd ve 20 hodin 9 minut. Spěšný vlak číslo 12-91 Vinky S5 společnosti Arriva ve směru Bojkovice město odjede z prvního nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijede rychlý číslo 858 Slovácký Express Linky R18 společnosti České dráhy ze stanice Luhačovice, pravidelný příjezd ve 20 hodin 17 minut, který dále pokračuje ve směru Staré město Uherského hradiště, pravidelný odjezd ve 20 hodin 19 minut. Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijíždí rychlý číslo 858 Slovácký Express Linky R18 společnosti České dráhy ze stanice Luhačovice do stanice Staré.
Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice pravidelný příjezd ve 20 hodin 17 minut, který dále pokračuje ve směru Staré město Uherského Hradiště pravidelný odjezd ve 20 hodin 19 minut. Na třetí nástupiště nastoupíte do rychlíku číslo 858 Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Staré město Uherského Hradiště pravidelný odjezd ve 20 hodin 19 minut. Rychlík číslo 858 Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ve směru Staré město Uherského Hradiště odjezd ze třetího nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.